Zlobené slunce se fakticky pobláznilo. Vesmír v akci. 3. října 2024 na Slunci došlo k nejsilnější sluneční erupci od roku 2017. V minulém videu Vesmír v akci jsme si říkali o extrémně silné sluneční erupci, která nastala ani ne o 2 dny dříve. Pokud jste jej neviděli, tak se na něj určitě podívejte. Zatímco ta minulá erupce dosáhla síly X7,15 a byla to 2. nejsilnější erupce tohoto slunečního cyklu, dlouho na této pozici nezůstala. Následující den totiž ta samá skupina slunečních skvrn vyprodukovala další, ještě silnější erupci, a to o síle X9,05. A to už je fakt hodně. Navíc šance, že 2 takto silné erupce nastanou prakticky hned po sobě, je extrémně malá. Asi jsme to slunce fakt naštvali, nebo já nevím, podívejte se, jak se na nás mračí. Když se podíváme na data sondy SOHO, která pozoruje sluneční koronu, uvidíme, že ta erupce X7 až tak moc hmoty nevystřelila. X9 ale hmoty vystřelila daleko více. Znamená to tedy, že sice ta první erupce nezpůsobila výpadek elektřiny, ale mohla by jej způsobit tato erupce? Nemohla. Když se podíváme na helovínskou erupci 2003, ta dosáhla síly až X28 a vystřelila ze slunce tolik plazmatu, že vyřadila z provozu asi polovinu satelitů, které okolo Země tu dobu obíhaly. K úplnému výpadku elektřiny ale nedošlo. A když tolik plazmatu výpadek nespůsobilo, nemohlo by jej způsobit ani toto menší množství přece. A sluníčku se taky dost ulevilo. Už se na nás totiž nemračí, ale směje se na nás. Konečně se na nás krasavce usmálo i v neviditelném světle a nejenom v tom rentgenovém.